Takže dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího webináře, který vzniká díky společnosti iCetos. Té velice děkuji, že tuto aktivitu podporuje dlouhodobě. A jak vidíte, díky iCetosu máme poměrně nabitý program. Dnes jsem si připravil takový seznam novinek v iOS 10, který předpokládám většina z vás už má nainstalovaný, protože podle nějakých statistik Apple je to nejrychleji se šířící aktualizace iOS v historii, což se upřímně řečeno moc nedivím, protože iOS 10 jsem testoval úplně od první vývojářské bety a musím říct, že šlo o nejstabilnější bety v celé historii, co jsem měl možnost testovat. Bylo vidět, že na iOS 10 se hodně dlouho pracovalo a už ty první bety byly velmi dobré, velmi stabilní. V okamžiku, kdy bylo spuštěno veřejné testování, tak ten systém byl plně použitelný a za mě osobně s tou aktuální verzí iOS 10, která je veřejně přístupná jako finální, v zásadě žádné drastické problémy nejsou, takže není důvod, proč iOS 10 nenainstalovat a nevyzkoušet. Jak už jsem řekl, tak iOS 10 testuju už poměrně dlouho, takže se přiznám, že možná mi spousta věcí připadá automatických, protože už je mám na zařízení dlouho, takže kdybych něco přeskočil, nebo kdybych něco neříkal a zajímalo by vás to, tak mi rozhodně napište do chatu, já budu velice vděčný za každou otázku, kterou mi položíte, a pokud na ní budu znát odpověď, tak na ní odpovím. Aby jsme si ukazovali věci v praxi, tak tady mám obraz z iPadu, kde budeme naživo prezentovat z iOS 10 to, co jsme schopni odprezentovat. Oni některé ty věci třeba fungují jenom na iPhonech s podporou Force Touche nebo na zařízeních, které mají nějaké konkrétní služby, takže vám tady neukážu úplně všechno, ale většinu toho asi ukázat dokážeme. Takže co se v iOS 10 změnilo? No tak to první, co se změnilo, už je samotné fungování té zamčené obrazovky, takže když máte nový iPhone, tak už jenom zvednutím se aktivuje ta úvodní obrazovka, která je ještě v tomto okamžiku zamčená, a potom přiložením prstu se odemkne a zůstanete na té odemčené obrazovce až promáčknutím home buttonu se dostáváte vlastně na ten home screen. Takže to fungování je trošičku jiné. Je to z toho důvodu, že Apple přidal na home screen na swipenutí zprava doleva a widgety. My si to můžeme ukázat i tady, protože vlastně i z toho home screenu, když swipenete zleva doprava nebo přetáhnete, ať mluvím česky, tak dostanete ten přehled těch widgetů, kde v tomto okamžiku Apple nabízí vývojářům mnohem větší prostor pro to ty widgety udělat bohatší, graficky bohatší, interaktivnější a tak dále. Vy jakožto uživatelé si samozřejmě můžete zase upravovat to, co na té obrazovce budete mít. Takže tady vidíte, které aplikace tam mám přidané a jakou spoustu bych jich tam ještě přidat mohl, pokud bych chtěl. Já se přiznám, že na iPadu widgety až zase tak moc nepoužívám, na iPhoneu je používám výrazně víc. No a to, co je nové, kromě toho, že vizuálně se ty widgety víc jako zaoblily se rohy a jsou polotransparentní, tak některé z nich jsou tmavé, některé světlé. Hodně dlouho se diskutovalo o černém režimu v iOS, který se ještě neobjevil. Tak ty widgety nabízejí mnohem víc interakcí, a hlavně vývojáři aplikací si mohou psát mnohem bohatší widgety, takže tady vidíte od Yahoo třeba konkrétní počasí, vidíte tady ty systémové widgety, tady třeba od Followia a widget na sledování followerů, vidíte tady hudbu, vidíte tady od map vyhledávání v okolí, což je jedna z novinek. Teď se nám ten obraz trošičku cuká, tak doufujeme, že se to spraví. Takže první novinkou je to, že ty widgety mohou být mnohem bohatší, mohou být interaktivní a aplikace mohou ve widgetech zobrazovat mnohem víc informací
a přidávat aktivní prvky. Takže to je věc, která se změnila. Pokud by vám nevyhovovalo to, jakým způsobem to home tlačítko funguje, já tady mezi tím zkusím zrestartovat to AirPlay zobrazení, doufejme, že to pomůže, tak se to dá v nastavení změnit, takže pokud půjdete do zpřístupnění a dáte nastavení tlačítka plochy, tak můžete vrátit to původní fungování, kde už přiložením prstu se odemykalo to zařízení, pokud by vám to tak vyhovovalo víc. Takže lock screen se změnil, probuzení zvednutím je novinka, widgety ve vyhledávání i konec konců možnost přidání widgetů do Force Touche je taky novinka, což znamená, když na iPhonech nových přidržíte takové to tvrdé zmáčknutí, tak kromě těch kontextových funkcí, které tam byly, mohou aplikace nově přidávat i widget s nějakými informacemi, což dělá třeba systémový mail. Takže i tohle je věc, která se změnila. Další věc, která se výrazně vizuálně změnila, je control panel, což znamená ten ovládací panel dole, který Apple rozdělil na dvě části. Jedna část je věnovaná primárně zobrazení, takže tady vidíte AirPlay, AirDrop, Night Shift režim a nějaké aplikace a byl oddělen vlastně panel pro ovládání audia, takže tady vidíte nejen ovládání hudby, ale snadné přepínání mezi výstupy, což je důležité zejména z toho pohledu, že Apple se připravuje na to, že uživatelé budou mnohem aktivněji používat bezdrátové připojení, ať už to budou bezdrátová sluchátka k iPhone 7, ale můžou to být i bezdrátové reproduktory a podobně, tak aby se vám snadno přepínalo, kam ten zvuk jde, abyste viděli dobře, přehledně všechny možnosti, které máte, tak vznikl tento nový panel a je to příjemná záležitost. Mimochodem na iPhonech s Force Touchem zase přibyla novinka, když třeba na té lampičce přidržíte prst a promáčknete Force Touch, tak si můžete nastavit intenzitu svícení lampičky. Pokud si vyberete foťák, tak přes Force Touch rovnou můžete říct, jestli budete dělat fotky, video, slow motion a podobně. A vizuálně se třeba změnila úplně aplikace týkající se hodin, což znamená nastavení budíku, stopek, světového času a podobně. Všechno se to změnilo do černé, což když se objevilo v té beta verzi, tak právě zadávalo hodně spekulacím o tom, že bude možnost si zapnout ten inverzní tmavý režim iOS, což se nepotvrdilo, ale možná to ukazuje, jakým směrem Apple uvažuje o dalším grafickém vývoji. A co je tady novinka, je večerka, což znamená možnost nastavit si pravidelnou dobu, kdybyste chtěli chodit spát a kdybyste chtěli vstávat s tím, že to zařízení vám pak pomáhá se učit pravidelně spát ve stejnou dobu usínat, ve stejnou dobu se probouzet. Apple obecně se hodně snaží ty zdravotní věci nějakým způsobem podporovat, takže Apple Watch také mají tu podporu toho spánkového režimu a měření spánku. Na Apple Watch přibylo dýchání, takže se vás snaží Apple naučit pomocí dýchání sklidnice a tak dále a tak dále. Takže to jsou všechno novinky, které ukazují, že Apple tímhletím směrem chce jít a chce nějakým způsobem nám pomáhat v té zdravotní oblasti. To je z těch vizuálních novinek v zásadě všechno. Já jsem docela rád, že Apple se nepouštěl do žádných velkých experimentů, protože to samozřejmě znamená nejen to, že se vám změní to, na co jste zvyklí, ale je potom potřeba od vývojářů, aby předělali všechny aplikace, aby ty věci sjednotili dohromady. Takže Apple zůstal u zásadě u designu iOS 9, a jenom vyladil jednotlivé svoje aplikace a doladil třeba ten control panel, widgety a podobně. Takže v zásadě, pokud jste byli naučení ovládat iOS 9, tak bez problémů budete ovládat iOS 10.
A tou největší změnou je právě to odemykání toho zařízení, které si případně můžete změnit. Z dalších výrazných změn, které se objevily, tak je to samozřejmě výrazné přepracování zpráv, nebo chcete-li iMessage, kde v případě iPhoneu přibyly taková ty animace a výrazná gesta a bouchnutí zprávami a podobně, což je věc, kde zřejmě Apple míří na nějakou novou cílovou skupinu hodně mladých uživatelů, což možná spoustě těch old school tradičních uživatelů Apple neudělalo příliš velkou radost. Na druhou stranu se ukázalo, že těch možností je výrazně víc, protože Apple vytvořil úplně nový obchod právě s těmi rozšířeními pro iMessage, který najdete tady pod tím áčkem. Takže když se tam podíváme, tak je možnost psát přímo widgety, které se napojují na jednotlivé aplikace a umožňují přímé sdílení s aplikací třeba do iMessage, nebo tady v tom případě přímé skenování, nebo je tady přímé napojení na hudbu. A když klikneme na ty tlačítka, tak zjistíme, že je tady opravdu plnohodnotný obchod, což je rozdíl třeba vůči chování pro obchodu pro hodinky. A vidíte, že samozřejmě obrovský biznis jsou stickery, což lidi milují. Ale když se pojáme do těch kategorií, tak zjistíme, že jsou tady i různá napojení z oblasti produktivity, sociálních sítí, cestování a podobně. Takže je vidět, že Apple nejen otevřel prostor pro šílené animace, ale zároveň otevřel možnost velice pohodlného sdílení prostřednictvím iMessage, protože iMessage umožňují přenášet prakticky jakákoliv data v jakkoliv velkém objemu, takže je pravděpodobné, že tohle je další hřebíček do rakve klasických SMSek a klasického messagingu. Takže tady přibyl kompletní App Store, přibyla tady možnost těch animovaných vzkazů a různých gest, což byla věc, která byla původně pouze na hodinkách a teď teda přibyla do všech těch zařízení. S tím, že to největší rozšíření iMessage se týká iPhoneů, na iPadech je to trošičku omezené a když ty zprávy třeba přijdou na Maca, tak tam spousta těch efektů a podobných věcí není. Takže je vidět, že Apple zase bude tu podporu postupně doplňovat do všech možných svých zařízení a systémů. Další výrazná změna v integraci mezi aplikacemi a systémem proběhla u Siri, kde dřív byla Siri primárně napojená na systémové služby, takže když jste odesílali zprávu, tak jste ji vždycky odesílali přes iMessage. Když jste chtěli použít, já nevím, kalendář nebo vyhledávání nebo mapy, tak vždycky to bylo napojené na ty systémové služby. V tomto okamžiku mají vývojáři možnost na Siri napojovat svoje vlastní aplikace, takže vy se můžete rozhodnout, že pošlete zprávu a ten příkaz pro Siri může být buď pošli zprávu, ale může to být i pošli zprávu přes WhatsApp a v takovém případě se ta zpráva odešle přes WhatsApp. To samé napojení na mapy, nemusíte používat teplý mapy a tak dále a tak dále. Takže ty možnosti Siri se výrazně rozšiřují. Bohužel ještě pořád nemáme Siri v češtině, takže pořád jsme trošičku limitováni tím, že je potřeba se Siri komunikovat v angličtině, což je upřímně škoda. Dalšího významného přepracování se dočkaly fotky, kde Apple se rozhodl jednak přidat něco, čemu říká vzpomínky, ale hlavně výrazně rozšířit analýzu fotografií. Vzpomínky vlastně vycházejí z toho, že Apple ty fotografie, které máte uložené v tom zařízení, analyzuje a snaží se rozpoznávat místa, tváře a objekty uvnitř fotografií a podle nich potom vytváří takhle různé vzpomínky, které může spojovat místo, čas, objekty a podobně.
a vlastně tohleto řazení vzniká zcela automaticky, a nebo vy můžete této analýzy využít při vyhledávání. Takže když chci třeba najít všechny fotky, na kterých jsou letadla, tak já řeknu vyhledávat letadlo a iOS mi najde všechny fotky, na kterých rozpoznal letadlo. Stejně tak můžu vyhledávat místa, můžu vyhledávat objekty, můžu vyhledávat obličeje lidí a podobné věci. Takže tahle ta analýza umožňuje výrazně rozšířit možnosti vyhledávání, což je skvělá záležitost, protože můžete hledat fotky z letišť, můžete hledat podle lokací, podle jmén, podle rozpoznaných obličejů a zase to výrazně zjednodušuje organizaci těch fotek, což je velmi, velmi dobrá zpráva. Potom Apple zapracoval na těch vestavěných aplikacích, takže první novinkou je úplně nová aplikace, která se jmenuje Domácnost, nebo Home v angličtině, a je to vlastně nadstavba HomeKitu, což je to univerzální rozhraní pro různé periferie chytrých domů, a vy je teď všechny můžete ovládat z jedné aplikace. Což je vynikající, pokud máte chytrý dům, protože doteďka to vlastně bylo tak, že jste měli jinou aplikaci pro ovládání žárovek a jinou aplikaci pro ovládání topení a jinou aplikaci pro ovládání, já nevím, vrat, pokud to bylo každé od jiného výrobce. Teď tohle to všechno se potkává dohromady v jednom místě, v jedné aplikaci, odkud můžete ovládat všechno, ať už je to od jakéhokoliv výrobce, pokud to podporuje napojení na HomeKit, což je vynikající záležitost. My bohužel chytrý dům nemáme, ale ta věc má velmi dobrou odezvu a těch zařízení, které podporují HomeKit, dramaticky přibývá. Apple hodně zapracoval na už stávajících vestavěných aplikacích. Mapy se třeba výrazně zjednodušily uživatelským rozhraním a zároveň přidali spoustu užitečných informací, takže když necháte vyhledat nějaké místo, tak tady máte informace z Wikipedie, máte tady flyover prohlídku, máte možnost přidávat do oblíbených a podobné věci. Mapy třeba si umějí zapamatovat, kde jste zaparkovali auto a pak vás k němu dovést, pokud máte problémy s tím, že zapomínáte, kde jste zaparkovali. Mapy dobře nyní vyhledávají v okolí pomocí té informační vrstvy nad tím, takže vám mohou doporučovat blízkou restauraci, kino a podobné věci. Mám tady otázku od Petra, jestli nová Apple TV podporuje HomeKit. Přiznám se, že nevím. Tím, že nemám žádné zařízení v HomeKitu, tak jsem to neskoušel. Očekával bych, že ano, ale upřímně řečeno to 100% nevím. Takže to jsou nové mapy. Přepracovaná byla aplikace Hudba, respektive celá služba Music, kterou Apple uvedl, a ta reakce uživatelů asi nebyla úplně tak úžasná, jak Apple doufal. Takže zejména na iPhoneu to uživatelské rozhraní hodně odlehčil, výrazně zvětšil covery CDček a snaží se ty věci zpřehlednit. Pro mě osobně, co je nejdůležitější, pokud Music nepoužíváte, což je třeba můj případ, protože neposlouchám mnoho nové hudby, tak v iOS 10 se vrátily věci jako zakoupená hudba a podobně, takže i když nepoužíváte Music jako službu, tak ta aplikace se stala zase zpátky mnohem použitelnější a šikovnější. Takže to je přepracovaný Music. Stejně tak byla třeba přepracovaná aplikace News, která zase bohužel v českém regionu zatím není funkční, protože Apple zřejmě nemá napojený dostatek informačních zdrojů, ale tu aplikaci zase výrazně zjednodušil, zpřehlednil a ty odezvy z zahraničních recenzí jsou velice pozitivní.
A aby Apple vyšel trošičku vstříc požadavkům uživatelů, tak třeba novinkou iOS 10 je možnost skrýt, respektive smazat systémové aplikace, které nepoužíváte, což dřív nebylo možné. Já už jsem řadu aplikací odmazal, takže když nepoužíváte, já nevím, aplikaci akcie, protože neobchodujete s akciemi, tak tu aplikaci můžete smazat, aby vám zbytečně v tom zařízení nezabírala místo. Další velkou změnou jsou interaktivní notifikace. Uživatelé podle Apple notifikace používají málo a je to dobrý způsob, jak s vámi může aplikace komunikovat v okamžiku, kdy ji nemáte aktivní, kdy není spuštěná. Takže Apple do notifikací přidal možnost přímé integrace, více ovládacích prvků, bohatší zobrazování informací, takže dneska vám aplikace může říct, ahoj, mám nový obsah, chceš si ho rovnou otevřít, chceš si ho zakoupit, chceš si ho prohlídnout a tak dále. Takže jednak je rozšířený Force Touch pro ty zařízení, které ho mají, zároveň jsou rozšířené notifikace pro všechna zařízení. A takových drobných vylepšení je celá řada. Mně osobně se třeba strašně líbí, že v mailu přibylo chytré filtrování. Je to ta ikonka úplně vlevo dole, na kterou když kliknete, tak vám odfiltruje ty informace, které potřebujete a můžete si nastavit, jak se ten filtr bude chovat, co má filtrovat, jaký typ e-mailů, z jakých schránek má využívat. Takže pro takovéto osobní workflow je to věc, která je strašně příjemná a může zrychlovat a pomáhat. Nebo třeba když obnovujete iPhone ze zálohy, tak velkým problémem je to, že když máte nainstalováno hodně aplikací a Apple je vlastně začne postupně stahovat z App Store po té obnově, tak to může trvat hodiny, než se všechny aplikace stáhnou. A na té čekající aplikaci můžete přidržet prst a můžete říct, že ji potřebujete stáhnout prioritně, protože ji hned chcete používat. Takže to je drobnost, která urychluje přístup k aplikacím, které potřebujete, když obnovujete všechny aplikace z zálohy. Stejně tak bylo třeba příjemně vylepšeno Safari, kde když jste naučení používat hodně záložek a máte jich otevřených hodně, tak když přidržíte prst na té ikoně záložek, tak je tady možnost zavřít všechny panely najednou, takže vlastně se vám pozavírají všechny jednotlivé panely a nemusíte je zavírat po jednom, což zejména u iPhoneu byla občas docela otrava. Jak vidíte, na iPadu přibyla možnost split view, takže v Safari můžete mít otevřené vedle sebe dvě webové stránky, což vlastně doteďka nebylo možné, protože iPad sice nabízí split view, ale v každé té půlce toho okna musí být jiná aplikace, takže Safari ukazuje tu cestu, jak se to dá vyřešit i uvnitř aplikace a rozdělit tu obrazovku na dvě části s tím, že v každé bude jiný obsah. Takže to jsou třeba drobná vylepšení v Safari. Apple třeba vylepšil přehled Wi-Fi sítí. V případě iPhoneu to funguje velice hezky, přijdete do nějakého místa, necháte vyhledat Wi-Fi sítě a vidíte u jednotlivých Wi-Fi sítí, jestli nabízejí aktivní připojení k internetu nebo ne. Jsou tam nějaká nová bezpečnostní doporučení v okamžiku, kdy používáte nezabezpečené veřejné Wi-Fi sítě a podobně. Z dalších novinek je tady třeba možnost přímého sdílení poznámek a kolaborace. Obecně v té oblasti kolaborace Apple udělal hodně změn, takže třeba Pages, Numbers a Keynote, stejně jako Google Docs, nebo teď už tomu říkejme G-Apps, nabízejí možnost paralelní práce více lidí na jednom dokumentu, pohodlnějšího sdílení, nebo Keynote má režim Live Keynote, kdy vy prezentujete a ostatní uživatelé na svých zařízeních můžou vidět tu prezentaci. Byly rozšířené možnosti CarPlay, které donedávna nebo do předchozí verze systému nabízely pouze systémové služby
případně služby, které tam přidal výrobce toho daného auta, tak teď nově od iOS 10 už i uživatel si může instalovat jednotlivé aplikace do CarPlay a může si třeba vybírat, jaký typ map chce používat a podobně. Byly vylepšeny klávesnice, a to jednak podpora klávesnic z třetích stran, ale co je pro nás třeba pro Čechy zajímavé, je možnost vícejazyčného psaní na konkrétní klávesnici. Takže když máte zapnutou kontrolu pravopisu, tak můžete přecházet mezi třeba angličtinou a češtinou a nemusíte přepínat aplikace, aby ta kontrola pravopisu fungovala. V tomto ohledu je vidět, že Apple hodně postupuje dopředu. Třeba diktování na Apple Watch se výrazně zlepšilo a nemá problémy v tom přecházení mezi jazyky, což je vynikající. Nebo když se třeba podíváme do nastavení map, tak nám tady přibyla možnost nastavení preferovaného typu dopravy. A co je pro nás důležité, je, jak se čtou popisky na mapě. Jestli se mají vždy číst česky, anebo když si to vypnete, tak ty popisky a jména ulic a tak dále se čtou v jazyce té dané země, kde se zrovna pohybujete, což může být docela příjemná záležitost a míň se komolí ty názvy ulic. Takže takovýhle drobných vylepšení je tam obrovské množství. Hodně z nich je jenom na iPhoneu, protože je vázaných na Force Touch nebo na hardwareové vybavení iPhoneu, ale i na iPadu těch drobných změn, těch drobných vylepšení je opravdu hodně. To je ten základní přehled, co jsem si připravil. Samozřejmě těch drobných vylepšení je tam mnohem víc. Byla přepracována celá řada drobností. Pokud máte jakékoliv dotazy, tak se ptejte, já na ně velice rád odpovím. A mezi tím bych vás rád pozval za 14 dní na další webinář, který bude zaměřený na iPhone 7 Plus, který už asi 14 dní testuji a musím říct, že je to extrémně povedený telefon, takže se podíváme na to, jaký je rozdíl mezi iPhonem 7 a 7 Plus, porovnáme si, co se změnilo proti té šestkové generaci. A hned na to za týden bychom si měli ukázat Apple Watch 2, které už se pomalu začínají dostávat na trh. A potom se zaměříme na macOS Sierra, což je nová verze systému pro Macy, která už je taky k dispozici. Jak můžete vidět, už tady mám ikonku Siri, takže opravdu Sierru používám, testuji ty nové možnosti, ať už ve spojení právě s Universal Clipboards, iCloudem, odemčení pomocí hodinek a podobně. Tak, vypadá to, že nemáme dotazy, tak jsem byl asi vyčerpávající. V takovém případě vám velice poděkuji. Máme tady otázku. Honzo, je možné nastavit čas opakovaného odloženého buzení? Myslím si, že ne. Nejsem si tím úplně jistý, protože tuhle funkci nepoužívám. Ale myslím si, že taková možnost tady není. Je pár věcí, které se nezměnily k lepšímu. Třeba s jedním klientem jsme narazili na to, že teď nově notifikace jsou automaticky vždycky řazeny podle času a není možnost toho zvukování, které tam původně bylo, a myslím si, že ani takováhle možnost tady není. Takže jo, pokud budete mít další dotazy, já budu ještě chviličku online, tak můžeme veselé chatovat. A všem ostatním děkuji za pozornost a budu se příště těšit na shledanou. Mějte se.